Jo, já jsem gotový a vidíte u dalšího videa z hry World of Tanks. Tenkrát to bude náhled. Tier 7, Tier 6 a Tier 5 polských tředních tanků, ovšem teda bez gameplaye, protože se na test serveru s těmito tanky nedá dostat do bitvy, protože nikdo nehraje tady ty nižší týry. Takže takhle vypadá Tier 7, já to vybrám od Tier 7 níže. Mě to při hodně připomíná s AMX 40. -ku. Jo, když si to porovnáte, tady má AMX 40. -ka a tady C44, C4, nějaké podobnosti tam teda vidím. Co tady, tady na tom tanku je zajímavé, že on má na výběr ze dvou děl. Jedno, které je tady dané jako topové, to je 100 mm a má 168 průbnost, což není a na týře vůbec špatný, 300 poškození, což taky není špatný. Ovšem, jak můžete vidět, tak poškození za minutu 1417 už tak dobrý není. Další možnost je tady to dělo, který si můžete Vyzkoumat um, tak jako mimo, řekněme. Protože tady máte ještě jedno dílo, které je teda velice podobný tady tomu dílu. víte, že tady jsou minimální rozdíly. Je tady lepší trošku průbojnost a jinak je to v podstatě stejný. Nebo hodně podobné tady ty dv dvě díla jsou. Ale když to prodáte tady to dílo s tím tak vidíte jasně, že má lepší poškození za minutu. O 300, to je dost. Ale překvapivě, tady to dílo má horší chování, než tady to 100 mm. Nejenom, že má horší čas míření, to 20 mm, ale ještě má horší přesnost během otáčení věže. Takže ačkoliv je to dělo s menším poškozením, tak se chová hůře, akorát teda má o trošičku lepší přesnost, ale popravdě řečeno, jestli máte 0,32 nebo 0,41, to už je skoro jedno. Co ale jedno není a co je velký rozdíl mezi těma dvěma dílama je to, že Tady to 90 mm dílo má lepší skupení než to 100 mm. S tady tím 90 mm máte 8 stupňů skupení kolem dokola, což je parádní, když to s tím 100 mm máte jenom 6 stupňů skupení. Jo, a to už je potom docela doznát a je to docela dobrý argument, proč používat tady to 10 mm dílo místo toho 100 mm. Protože jinak, jak víte, tak tady je horší přesnost během otáční věže, horší čas míření, horší průbojnost, horší poškození. DPM je tady lepší, ale v okolik. No. Když si podíváte vlastně tady ty dvě děla, ty 20 m, tak koukám, že tady úplně jediný rozdíl je, že tady to dělo, to lepší, má 4 mm průměrnosti navíc. A musí to extra zkoumat. A stojí to 14 000 zkušeností. Tak si tady úplně nejsem jistý, jestli se to za 4 mm průměrnosti vyplatí a na Bumong, jak si to koukám, taky moc neprojeví to taky jenom 4 mm, takže podle mě úplně v pohodě můžete hrát tady s tím základním dílem. Budete mít jediný rozdíl, že budete mít o 4 mm menší průmoc než tady u toho lepšího děla. Jestli vám stojí 14 000 zkušeností za to, abyste si vyskoumali 4 mm průbnosti, to teda nevím. A, ale to 100 mm dělo to vyskoumáte musíte, jo, takže to už je potom na vás. No. Ale tady to dělo základní určitě nebude až tak špatný. A pak je otázka, s jakým dělem budete chtít hrát. Jak tady máme porovnání s těmi ostatními tanky konkurenčními, a tady teda porovnávám to 100 mm dílo, protože na, na tank s GG mi bohužel nejde, nevím jestli je to tím test serverem a nejde mi tady změnit dílo, nebo celkově mi tady nejde nic změnit do tanku. Asi to bude tím test serverem, protože má tady, když si kliknete, jak se tady objeví jako modu, je můžete to měnit. Častokrát jsme to tady objeví až potom co refreshnu stránku a teďka to prostě nejde, takže musím porovnat s tím 100 mm dílem. Ale když vidíte to 100 mm, dělo, tak kdybychom tady měli to 10 mm, tak víte, že to DPM je tak někde mezi těmi lepšími z těch tanků, co mají podobnou alfu. A určitě to, tři, to, to, tady to, velký dílo je na tom dost bídně, jo. Tři, koukněte, když to podáme s tím s tankem, švédským, tak víte, že on má docela značně více. A 44 taky, ale 44 je strašná. A ostatní tanky, co mají trošku menší prů, to alfa poškození, tak jsou na tom dost lépe také. Co se chování dělat, tak ten, ten tak na tom značně lépe než Leo. Víte, ten čas smíření a i to přesnost během pohybu je o hodně lepší, nebo přesnost během pohybu je o něco lepší a čas smíření je o hodně lepší, ale Leo má 10 stupňů skopení děla, vy máte 6 stupňů skopení takže to není až tak nic moc. A když tady ty ostatní děla, tak ty ostatní děla jsou na podobné úrovni, možná trošku horší než to, než to 20 mm dělo, co má tady ten tank, že si začínám skoro tuší, že to 10 mm dělal, si bude to nejlepší, co tady tom tanku používat. A co se týče rychlosti, <coughs> mám se, tak tady ten tank je na tom tak nějak průměrně hůře než P43. A teda co se týče akcelerace a tak a otáčení, otáčení na tom tanku dost pomalý, ale není to nějaká úplná katastrofa. A kamufláž vidíte, že tak jako v průměru, Nedos... je to horší překvapivě taky než P43, že ten tanky vyšší. Dohled to má taky vyrovnaný, takže jo, je to takový hodně průměrný tank. Hodně, hodně průměrný. Se ještě podívám vlastně na ten, na ten pancéřování, protože to je docela důležitý tady u toho tanku. To je to jasně jediné, co jsme tady ještě neviděli. Já si to dám proti tomu svýmu dělu, jak, jak se dokáže probít sám sebe vidíte, že pancéřuje to teda není nic moc. Jo, 135 na věži, 150 možná, tak nějaký týdy byste možná odráže mohli. Horní plát je docela dobrý, horní plát má 170, 180, to není špatný, ale spodní plát 120, 130, 115, to je slabota. Když se natočíte, tak víte, že ten, ty boky jsou hodně slabý, 50 mm na boku, musíte být natočení fakt hodně, abyste, teda hodně málo, abyste, aby vás do boku a pak víte, že i tak ten spodní plát má 130 mm, 120 že to není žádný nějaký skvělý, ale ten horní plát může být dobrý a pokud vás nepřáte tam, tak něco udá, můžete. Jo, tady ten tak má možná o trošičku více pancíře než ty předchozí, nebo ty posky vyšších týrů, ale určitě bych neřekl, že je to nějaký skvělý pancíř. Možná může být trošičku lepší než u toho švédského LL a těch plnatných tanků, ale nespojil bych na ten pancířování. Ale že celkově je takový hodně průměrný tank a myslím si, že to 10 mm díl asi bude to nejlepší. Ovšem tady je ta další věc, že na ten, ten tank to 10 mm už můžete mít o týr, o týr níže. Tak se podíváme na týr níže, jak to vypadá u toho tanku tam. Tak jsme o týr níže u tanku buggy, což je teda týr 6, střední tank polský, nový. A ten má taky na výběr, ten může mít taky tady to 10 metrů nebo v podstatě to, to samý, co je tady to základní. Když se kouknete, tak vidíte, že tady to dělo, teda je napsáno, že je jenom na tomhle tanku a když se kouknete na tohle dělo, tak vidíte, že má úplně stejnou průbojnost, úplně stejné poškození, tak nechápu, proč je to jako jiný dělobraný. A je to mimochodem úplně to samý dělo, jaký můžete mít na těch polských středních tancích z té druhé linie. Takže se pak i bude zajímavý prohlédnout, jak to dělo je tady a jak to dělo je tam u toho, u toho druhého tanku. Ještě je ten výběr hufnice, ale tak jako na T6 asi už úplně hufnice akurát nechcete. A ještě 75 mm dílo, které je základní, to je to samé, které máte na tom T5 středním tanku, ať už tady tom, nebo to z té druhé linie. Jo, tady to má sice jako lepší poškození za minutu, lepší přesnost a čas smíření, ale není to o tolik lepší a ta průbonost a takové věci jsou dost horší, takže myslím, že tady jednoznačně chcete použít a tady to 10 mm dělo. A no, jinak to taky jako i zvláštní tank. A připomíná mi zase ten T-5, polský střední tank z té druhé linie. Tady ten, když se na ně koukneme, tak podle mě ty stry vypadají, no ne, ten je, bych řekl, ještě hnusnější, ale vypadají trošku, aspoň zdáleně podobně. A tady můžeme vidět náhle toho, jak je tady ten tank na tom v plání s ostatními. <coughs> Vidíte, že na, na první pohled tady to dělo je lepší než u toho druhého polského středního tanku to je o trošičku rychleji nabíjí a o trošičku rychleji míří a má o trošičku lepší zvednutí děla ale je to, není to moc velký rozdíl, je to o trošičku lepší jo. je to třeba, když se koukáte na statistiky tak je to horší než to dělo toho Itala až na teda na průbojnost a když to pro nás s těmi dělají, co mají menší alfa poškození tak tam zase chybí trošku DPM -ko možná máme trošku horší chování, no než ne Škodovka, ale tohle nevypadá jako špatné dílo. Tak uvidíme, jak na tom tady ten tank bude dále. 8 stupňů skopení, to je dobré, to je třeba Škodovka bledné závistí, Tapešte ta 43 na tom také je hůře. Co se týče mobility, to je něco, na co jsem hodně zvědavý, protože zatím jsme viděli, že dělo je trošičku lepší než tady ten druhý polský střední tank, tak jak je na tom rychlostně. Víte, to maximálka o 10% lepší, je to cová hodně pomalý, tady to je strašně pomalý cování. fakt hodně pomalý. Tady to na ten, ten tank bude, bude vás to strašně moc omezovat, protože když někam vyjedete, budete chtít rychle vy jste nedostali ránu, tak tady s tou maximálkou to bude hodně špatný. Já nechápu, proč to má tak nízkou maximálku, tady to je maximálka na cování, co mají třeba TDčka. Víte, že je to VK, který je hevina, tak má lepší maximálku na cování. Tady to je fakt strašná hodnota a vůbec to nechápu, vůbec to nechápu a tohle vám bude vadit opravdu hodně tady, ta maximálka přicouvání. Jo, jen tak z tak nevycouváte a pokud tady ten tak nebude mít dobrý pancíř, což, což pro nebude mít, tak budete ty dány kvůli tomu dostávat. A jinak je to na tom dobře, to ten stroj, víte, že rychlostně na tom hodně lépe, než, ta, než, ta druhý, než, ten druhý polský střední tank, který na tom teda dobře vůbec není. A vypadá to, že na tom hodně porovnatelně, možná je to trošič, trošičku lépe než ten Ital. Což není špatný, ale jako kromě té maximálky nacování je, tohle, je tohle dobrý, a tohle ta, to, to vám bude vodit fakt víc, než to může na první pohled vypadat. No a kamuflážně víte, že to je ten tank na tom dost bídně, jak je vysoký, akorát VKčko, který je hvina, to má horší, jinak ostatní tanky, to byl tady ten tank docela zadupou do země v tomto ohledu. Dohled taky nějak jako, je spíše průměrný, není tam žádná specialita nějaká. Ale vzhledem k tomu, že tady ten tank je teda takhle vysoký, tak pravděpodobně bude velice snadný cíl a tak se koukneme, jak je na tom teda pancéřově. Tady vidíme jeho model a když se zase dáme proti svýmu dělu, tak víte, že pancéřově na tom je tak, že pancíř nemá. 80 mm na vršku, 95 spodní plat, 56 věž, 100, je, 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 je. No, když se třeba takhle nějak šikovně natočíte a nepřítel vás nějak nešikovně trefí do boku, tak něco odrazí, můžete díky těm úhům, a jinak je to hodně špatný. A upřímně, těch 57 mm to je tak špatný, že vás tam by teoreticky mohla probít skoro nějaká hufínce od toho spodního plátu. V obocích ani nevím, 40 mm a ještě v obrovský cíl. A to je něco, co musíte brát v ohledu, že tady ten tank je ještě dost velký na střední tank a je dost papírovej a jak máte to pomajícování, tak si myslím, že ten tank toho bude hodně, hodně mrzet a že ten tank bude, bude, třeba hrát něco jako takové, něco jako Jako je mobilní TDčko, které se někam přesune, pak tam bude pálit s tím docela solidním dílem, ale z nějaký bitevní řavy nevycouval. Tam přijdete, budete velký, takže vás strašně snadno trefí, nemáte žádný pancéřání, takže vás strašně snadno probijou a máte strašně špatnou maximálku při couvání, takže z toho neodjedete. Jo, na blízko tady tenak bude úplně tragický a bude hodně těžký hrát efektivně. Na střední vzdálenost by mohl být dobrý, ale je otázka, jestli se to vyplatí. Takže taky zajímavý, ale vidíte, že to dělo, když, bych, když bychom to je v podstatě identický, akorát máte hoší čas míření, trošku chování a to, jako má ten tier 7. Jo, takže je zajímavý, že tam s tím dělem si teda u toho vyššího týru moc nepomůžete. Tak a jsme na týru 5. Týr 5 tohle se ani nebudu pokušovat vyslovit. DS -ko nějaký. Nevím, co tohle má znamenat, tady ta zkratka, nebo co to je. Teda tam vypadá docela zajímavě, zhledově. A mě třeba trošku připomíná školu T24, ale nejenom tím, jak vypadá, ale i tím, jak, jak se chová, protože tady to dělo má extrémně nízký poškozí za minutu. 13,97, to je hodně špatný, to je hodně špatný. Myslím si, že je to možná lepší, než má škoda T24, ale ta hodnota je fakt, fakt nízká. A když se koukne na to předchozí dílo, tak jo, to má o trošičku, o malinko lepší poškození za minutu, ale má horší poškození a průbonost, takže to nechcete. Tohle dílo je jako lepší, ale to poškození za minutu je fakt tragický. Tak uvidíme, jestli ten tank se nějak, nějak to napraví v jiných ohledech, kromě toho, že má fakt dost munice. Já, jak mi tady nejde vybírat ty děla, tak jsem trošku improvizovat a nedá tam tanky, jako je třeba Panzer 4, Sherman, ten nový Tier 5 britský střední tank, protože ty mají houfnici, tam to, to základním porovnání a tu už bych to nemohl tady porovnat. I když třeba ty, ty, děla by byly podobný, jo? tady ten Tier 5, mám na mysli tady toho kavalíra, tak si myslím, že by mohl být i trošku podobný tady tomu tanku, ale jak říkám, se základně ukáže houfnice, takže to moc neřekne ale vidíte hned, že to poškodní za minutu je fakt špatný a ta škrovka má teda ještě horší, ale i třeba ten jeho konkurent, ten druhý polský střední tank, který má to dělo jinak úplně stejný, tak má sice teda horší čas míření docela znatelně, ale nabíjí hodně rychleji a všichni ostatní taky na té úrovni, já jsem tady dal, to samozřejmě to je extrém, to je 3 4 ale víte, že i třeba to VK, i činu, je na tom hodně lépe a činu ani není o tolik horší v co týče a poškození. A hlavně ten jeho konkurent je na tom budou slépe. Jako chováním to dělo není tak špatný, je asi spíš trošku jeden z těch lepších, teda za pojevu to dá není nic moc, ta škrovka je v tom ohodu lepší, A škrovka nemáš tak bych chování děla tady s tím nějaké musíte trefit každou ránu, protože nabíjíte fakt dlouho a nemůžete si dovolit netrefovat, takže budete se fakt doměřovat a otáz. Takže to je dobrý, že ten aspoň ten čas míření, že je dobrý. 8 stupňů skupin není špatný vyloženě, ale konkurence je na tom lépe. Jo, kdyby to by byla normální 3 4 tak tam mám, myslím, že jsem stupní skopen a opět normální 3 4 jsem dělat nemůžu, protože by se mi ukázalo to 76 mm dělo a to nechci porovnat. Víte, že akorát to VK tam stejně, jinak všichni ostatní jsou na tom lépe, s tím, že ten tank je teda docela nízký, takže to snad nebude tolik vadit, ale jo, není ne, spíš, spíš, je tady ten tank v tomto ohledu horší než konkurence. Rychlost mě zajímá, protože zatím tady ten tank má horší plavnou sílu než ten tank, ale, takže jsem zrovna jak na tom tady v tom ohledu. A vidíme, že je na tom hůře než ten druhý tank. Má, nebo je to v podstatě stejný, ale zase hůře couvá, když tady to není teda tak strašně okolo to týru 6, ale je to furt docela špatná hodnota, jak vidíte. Lékačko byla bylo nedá, no nedávno ještě hvina, takže s tím bych to úplně neporovnával. Maximálka je úplně stejná, ale máte trošičku horší výkon motoru, nebo poměr koní na tunu, ale trošičku horší tady odpor terénu, tu jste pomalejší. Tady ten tank bude pomalejší než ten druhý týr 5 eh, polský tank. Ten druhý týr, týr 5 polský tank mě se docela jako líbil, ale tak mě teda překvapuje, že tady ten tank zatím vypadá, že je snad ve všem horší, ale tak uvidíme, jak na tom bude ještě dále se týče pancířování, tak na to se ukrne potom. A vidíme, že má lepší kamufláž, to se nedivím, protože tady ten polák je strašně vysoký a papírový. Takže se nedivím, že má lepší kamufláž. Víte, že kamufláž na ten, ten tank velice dobře. Nejlépe z té konkurence, Tudíž to můžete, pokud budete mít dobrou posádku, což na týru 5 úplně nepředpokládám, ale je možné, že jste si vytrénovali třeba na půdlovi, který jste dostali z Tank Rewards, tak když tam bude ten kamufláž, tady ten tank bude takový nebezpečný, bude hodně dobře se skryje a můžete díky tomu využít to, že si v krydu zaměříte, vystřelíte a pak se zase zmizíte a znova to uděláte. Ovšem 135 poškození není tolik, aby vám se to úplně vyplatilo, no. Ale je to něco, co musíte brát v ohledu, že ta kamufláž je dobrá a když to podpoříte kamuflážním skillem, a nátěrem, tak to nebude vůbec špatný. Akorát teda dohled, teď ho nemůžu teda, teď úplně nevidím, ale pokud se napadu tady je 350 metrů, to je v průměrný, jako všechny ostatní ty střední tanky, to VK, jak jsem říkal, nedávno bylo těžký tank, takže se to úplně porovnávat nedá. Ale díky tomu, že to má lepší tak ten tank ostatní přespotuje tady. A když se ještě koukne na pancéřování, tak proti zase svýmu dělu vidíte, že pancéřování neexistuje. 47 mm spodní plát, 70 nebo 60 horní plát, tady máte dokonce místečko, kde je jen 20 mm a věž okolo 63 mm. Jo, tady na to bych si dal pozor, že tady máte tady to místečko, kde tady je 20 mm, tam by vás mohly porazit H, já tady s námi vyberu H, a ono to teda neprobije to H, tak to je jediný štěstí, aspoň tady s tou malou ráží, protože je to tady nauhovaný. Ale děla, který mají víš, no, víc než 60 mm ráži, tak to tady proběhlo automaticky, jo. takže tady se o nějakým pancířování vůbec nedá mluvit, to je nějaký úplný papír, podobně jako ten t 6, to je tom teda hodně, hodně špatně, jo, tohle proběhlo úplně všechno. A takže jediné vaše, jediné pancéřování v fůzovkách, jediná vaše ochrana bude ta kamufláž. Ještě tady můžeme vidět, že, to, že na zadku těch 8 stupňů skupin nemáte a tak se nic divit protože když se na to kouknete, tak jako kde by to tady, tady trošku překáží ten zadek. Ale co je dobrý, že ta věše hodně vepředu, tu již budete moc vykouknout a nemusíte se ukazovat tolik ze sebe, to je jednoznačný plus tady toho tanku. Takže to by bylo všechno z porovnání tady těch tanků. Můj dojem z toho je takový, že ty tanky, aspoň tady ty do týru 7, že to není nic extra, ale jako není to vyloženě tragický. Jo. Tady ten týr 5, tam mám trošku jako obavy, že to asi úplně tak dobrý nebude, ale půjde to dostanete se přesto, tady nepotřebujete tolik zkušeností, abyste se dostali ten další týr. A přijde mi to asi možná i lepší než třeba konkurence, jo, třeba u těch, třeba ten týr 6, jo, nevím, jako ty týr, ty Poláci mají týrů, třeba hlavně ten týr 6 Polák na druhé straně byl taky dost špatný, týr 7 taky nebyl jako moc dobrý v té druhé I to bylo taky takový zvláštní, tam myslím, že týr 5 mi přišel hodně špatný, týr 6 jako dejme tomu už jo, týž jsem se celý docela líbil, ale to jsem byl asi jediný. Jo, takže, jo, není to vyloženě katastrofa, ale nic, z čeho byste se posadili na zem určitě taky ne. A ty tanky určitě OP nebudou a myslím si, že budou možná některý, možná budou až trošku možná slabší, ale jako dá se to, dá se to vlastně celkově tady ta linie těch Poláků mi přijde, že je taková, že to neurazí ale úplně ani nepotěší. Jo, určitě se tady můžou najít strojem, který si hodně oblíbíte. Já třeba se na tady tu linii docela těším. Myslím, že třeba ten T8 může být dobrý, T9 může být dobrý, a i ten t se může být zajímavý. Ale že to nebude nějaká linie, prostě, která boom přijde hned rozbije hru, že to je úplně strašně silný, nebo naopak, že to bude nehratelný. Což si myslím, že je jako dobrý, že tady v gamingu musím dát palec na se, mi přijde se fakt snaží to vyvážit. Jo, třeba ten týden na první pohled může vypadat hodně silně, a když to pomáte s AMX 30, tak vlastně ten tank jako ani asi lepší není, jo. Bych asi horší, možná než AMX 30, záleží teda na hráči. Jo, a AMX 30 má ještě lepší poškodní za minutu a rychlostně na tom taky lépe. Má lepší věž, takže tam je to možná lepší. T8 je takový jako není špatný, ale taky tam má konkurenci a T10 je to takový spíš průměrný, se tam má ten turbo režim, takže se dá taky to nějak využít. Jo, myslím si, že tady ty tanky, že vím, že Orgimik nedal do hry liny, nebo asi nebo liny. On většinou to udělá tak, že tam nedá celou liny, která je hodně silná, dá třeba tak dva, tři tanky, abyste byli motivovaní si to rychle vyskumat, třeba za zkušenosti nebo za něco a utrácet tak ty penízky. A zbytek liny je právě byl třeba špatný. A tady mi přijde, že ta linie je tak nějak jako výkonnostně vyrovnaná a že to ani nerozběhru, ale ani to úplně nezazáří. No takže myslím, že pro většinu lidí to můžou jako v klidu ignorovat a jít si VXP třeba sovětský metka, pokud to ještě nemají. A hráči jako já, což mají v podstatě všechno ostatní VXP, co by chtěli, tak pro ně tady ta linie může přivé, jim přivést novou, jak to říká se, nová krev do žil tady hry. Takže pokud se vám tady ten, tady ten náhled líbil, tak dejte like, já jsem gotový a čau.